Vás jsem to ještě neviděl. Já jenom zaskakuju. Rozumím. Naše pokrytí vás překvapí. Do konce roku pokryjeme superrychlým mobilním internetem 93% obyvatel. Hrůza, co? Tak nám to ukažte vy, pane profesore. Vypadni. Chytněj. Víte co, mládenci, hoďte mi to vejš. Zaseklý. Tak žiněnky. Zamčený. A klíč máš ty, pane profesore. Komu? Tykáš, ty vole. Hodím. Přijde ho, chytej. Frajer. No tak to každopádně. Rozchod. Chcete vědět, kdo jak dopad pod kruhy? Stahujte naší olympijskou aplikaci a hrajte denně o mobily. V naší třídě je nejlíp. Vstupte! Dobrý den. Pane profesore, mohl byste mi slevit? Ta trojka s ťákou mi kazí průměr. Tak si dej cykliky. No vidíš, ani to nebolelo, viď? Švihej. Švihej. To super, děkuju. Naším slevíme rádi. Teď třeba veškeré sportovní vybavení. V naší třídě je nejlíp. Vstupte. Dobrý den, pane profesore. Pamatujete si, jak počkejte, jste... Počkejte, Výhova. Ať nerušíme kolegyně. Ten osobní trénink, platí to pořád? Ještě velice rád, Lucinko. Jste moc hodný. Machatá by měla zájem. Machatá... Pro Machatu... Určitě něco vymyslíme. Osobního trenéra u nás dostane každý. S aplikací Endomondo Premium na rok zdarma. V naší třídě je nejlíp. T-Mobile. Sportujte pro dobrou věc a pomozte s námi znevýhodněným dětem. Jsi v pohodě, radíme? No, jo. Jenom se tady trochu tak jako... Radíme, pojď! Radíme, nedolejzej. Stačí, že spolu sdílíme kabinet. U nás sdílet můžete. Jako první vám dáme sdílený internet do tabletu jen za 99 korun měsíčně. V naší třídě je nejlíp.